O Filipe, abys nám tady nepokral. Ale dávej ty kurva na to ty nohy, vole. Já už se dánu, vole. Jednu dostaneš, lišáku, už. Co se dělá? A co takže to nahráváte, vole? Jo, snahu. To byl prd, ty vole. Lišáku. Dobře. Já dneska nevyleze. Nejde. Jestli nýbal. Neviděl. Asi uprdnu asi. Radíme radši ne. Pojď,